Ano, a Plašil teď dostává napomenutí od rozhodčího. No podívejme, jak je nasviněn. To se rozhodčímu samozřejmě nelíbí. Měli bychom na to čeští hráči pozor. Čeští hráči jsou známí tím, že hodně sviní. Teď budou vhazovat Velšané. Dlouhý odkop Jankulovský. Rozmýšlí se. Jankulovský rozehrává na Kováče. Ujfaluši. Skvělá nahrávka. Rosický, nejvíc nasviněný ze všech Čechů. Ujfaluši. Rosický. Rosický nemá komu Sivok. Rozehnal. Pěkná střela, pěkná střela. Je vidět, že si Plašil dal obvyklé množství svých 3 koulí na zápas a je to velmi důležitý zápas. Některé bulváry píší o tom, že měli 4. A to není podstatné. Velešský golman teď bude nakopávat. Jestli dá dlouhý nákop tak, jak je nakoplý, tak to skončí až u diváků za naší bránou. No nic. Stále 0-0, 41. minuta. A pěkný nákop. No, pardon, musel jsem si přiložit, abych to stihnul komentovat. Velzen, ale teď to Kováč zabránil Velsu. A naši můžou jít do útoku. A z tribun se ozývá mocný řev našich fanoušků hoši svinit. Vynikající narážečka. A nebude to tyč. Nikdo tam není. Pěkný. Ale to byla šance našich, ale nic moc. Za chvilku je přestávka, tak doufám, že tam Brickner něco naklepe. Slyšíte ten nápor tribun, jak pozbuzují Vels dopředu? A kdož jsou boží bojovníci na našem svinci? Gix jeho vado!